bubeníkem, skladatelem, textařem, politikem, malířem i hercem. Tím, byl nebo je Františko Ringo Čech, jedna z nejvýraznějších postav českého showbiznesu posledního půlstoletí. František Ringo Čech je takový všeuměl. měl. Já ho pamatuju jako bubeníka, dokonce jsem na ně chodil ještě na Olympik a myslím si, že byl velmi dobrý bubeník. Pak ho pamatuju jako textaře a celkem úspěšného textaře. Pamatuju ho jako komika, a to je vlastně do dneška a myslím si, že to je jeho taková ta nejsilnější stránka. No a pamatuju ho i jako politika, což zase nebyla ta stránka tak uh, úspěšná, nicméně taky byla komická. Dodává hudební publicista Josef Vlček. Vradiže Kringo Čech vyhrál v roce 1965 anketu pro nejlepšího bítového bubeníka republiky. V té době právě působil ve Spojených státech amerických, kam odjel přes odsouzení za cituji hanobení států socialistické soustavy s Černým divadlem Jiřího srdce. Po 14 měsících za oceánem pak nějakou dobu hrál v západní Evropě, než se v roce 1969 vrátil do Československa. Vítám milého hosta, kterým není nikdo jiný než František Rinkoček. Vítejte v Impulze, Hezký Děkuju dobrý. Děkuji za přivítání a zdravím všechny srdečně. Své nedávné sedmdesátiny jste označil, cituji, spíš za triznu. Platí podle vás torčení, že člověk, jak je starý, tak se cítí? Ne, neplatí. Prostě můžete se cítit jakkoliv, když se podíváte do občanky, tak se musíte naštvat. Jo? Já, jsem, já, jsem, to dořešil, to prohlášení. Je to teda sedmdesátka je smutná, to opravdu trizna je. Ale každý další den po ní už je oslavou dobitého dne. To už je radost, jo. Čili co vyrvete, tý 70. navíc je, je zvěřit, dokonce mi volal Milan Markovič a řekl nádhernou věc, jak on je vtipný tak mi říká, vítám tě mezi 70 Maringo, a schválně, jestli, nevíš, jestli víš, co se nám dvěma už nemůže stát. Já říkám, no nevím, a on říkal, no, že umřeme předčasně. A Takže je, je krásný. Ještě jedno řešení, nedívat se do občanky. No a když ji furt vytahujete... Vy stále vytahujete občanku? Ano, já mám, já mám teďka, jsou nějaký jiný, já měl dokonce jeden čas velmi potupnou, která už platila až do smrti. Byla jako doživotní. Neomezená, Neomezená platnost. A to, když jsem dostal, to mě tak sebralo, jako když jsem si šel poprvé pro důchod. A vy jste si tu občanku vyměnil? Nebo teď Já nemáte teď to? Já Evropská unie zakázala ponižovat dědoušky a babičky a... Může to být, já jsem jedna z dalších kravin, který přišli z Bruselu, jsme si všichni rovni 16 lety jako 90 lety. Ale zároveň nemáte tu občanku, která by měla tu neomezenou platnost. No tak oni vědí, že já už ji nepotřebuji. <laughs> to už, jak se říkalo v tom fóru, LPčko už si nekupujte. Vy jste se vyučil televizním opravářem a radiomechanikem. A propouživil jste se tím někdy? Ano, já jsem byl šéf mládežnické provozovny v Palackého ulici a opravoval jsem televize ještě, ještě vlastně dva roky, než jsem šel na konzervatoř, tak jsem se zařadil mezi... Je to dělnická třída? Ne, technici jsou to. Ale to byla dělnická třída. Byla to, de... tak jo, tak jsem Jste byl... jako zemědělci. No, tak jsem byl... Dva roky? Dva roky, ano. Členem dělnické třídy. A pak jsem zběhl. K jaké třídě vlastně? Pak jste K byl proti... Na, Pro, proti socialistický no, ano, živel. Ano. rozvratný. Ano. Eh, na konzervatoř jste tedy nastoupil v roce 1963, byl jste prvním bubeníkem V leta 1963 až 1965, kapelníkem v divadle Semafor. A psal jste také texty například pro pražský výběr. pratičku kdy jste naposledy seděl za Bicími? Já, já když se ožeru, tak za ně se dám pořád, ale musím už jí mít jak z praku. Jo, pak jak často pak jste v tomhle stavu? Jenomže já jako, já jsem tak vy se na to nepamatujete, vy jste mladý kluk, ale já jsem třeba, já měl paličky, které neměly kuličky na konci, to byly normální tyče. A já jsem tak do toho řezal, že já prostě vždycky, když vlezu k nějaký soupravě, tak ji těm lidem rozbiju. A říkám, já jí prostě uhradím škodu, prostě prorazím buben a prokopnu velký buben a srazím činely. Prostě jsem hardrokový bubeník se vším všudy, no, tak je jiná doba. Kdy jste tedy naposledy platil někomu bubny a bicí, protože jste je rozmátil? Je to asi rok v Jižních Čechách. V jedné nejmenované obci jsem, jsem prorazil bubínek, jak velkou pecku jsem dal, no. A do bubnu se musí mlátit. To je taky to, co mě k tomu nástroji přivedlo. Ty rány. A to Klabu bylo to, proč... strašní rány. A to bylo to, proč jste v 65. vyhrál tu anketu pro nejlepšího bytového bubeníka? Ne, já měl já měl opravdu nejlepší techniku v té době, já jsem strašně cvičil, já to často od, se o tom zmiňuju. Já jsem zanedbával sex. Nepovažoval jsem ho za tak atraktivní, jako být nejlepším bubeníkem na světě já jsem chtěl být nejlepší bubeník na světě, tak jsem byl blbej. A zatímco ostatní moji kamarádi navazovali styky s krásnýma ženskýma, já jsem seděl v kamrliku a, a, cvičil jsem techniku. Já měl takovou techniku na malý bubínek a, a měl jsem dva bubny, basdrum, tenordrum, já jsem šlapal oběma nohama. Já je to stejná otázka, jako dneska se říká, jak by dopad bycán mezi dnešníma mistrama. Jo? Jestli teda to opravdu byla chiméra, a, a dneska by si neškrt, nebo jestli by opravdu zářil jako tenkrát, tak já se ptám, jestli opravdu jsem byl tak dobrý, nebo jestli nebyli ty druhý tak špatný. <laughs> jak to vlastně bylo? Dneska už se to. A ne, nenašel se tu odpověď. Ani ne, po těch mnoha letech. Ne, já tu? jsem byl velmi ukázněný a teď já v občas, když jsem v těch řetězcích, tak se slyším z těch nahrávek. Já poznám, co jsem hrál. Mimochodem, já jsem nahrál přes 1300 písniček a přes 800 textů jsem napsal. Já se poznám ten buben, když slyším Bobka, veď mě dál co to má. Já si jim vzpomenu, co hra jsem hrál na hi-hatku a na malý bubínek. A Pamatuju, i si vybavuju, co bylo v té tý, Jinak řečeno, vy jdete supermarketem, ano. tam hraje ten song, vy se zastavíte, posloucháte. A, a vidím a... v duchu, jak, jak to vypadalo, jak Bobek přijel na petinku a říká, kluci, v Memphisu je tma, tak jsme zalepili v okna. A říkal, v Memphisu taky prší a polívali jsme se vodou, aby snímek byl autentický. Myslím, že dneska už hudebníci tohle nedělají. Když hudební publicista Josef Vlček charakterizuje v rozhovoru pro Radio Impuls Františka Ringo Čecha, tak používá i tato slova když někdo dělá 50 let v showbiznesu a prochází tam několika oborama, tak se obvykle stane, že těch věcí, které vytvoří a které jsou paměti hodné, je poměrně hodně. Já myslím, že v každé z těch oblastí, ve kterých František Nigoček působil, zanechal po sobě nezmazatelnou, někdy až nevydýchatelnou stopu. Co se týče toho, toho muzikantského období, já myslím, že všichni znají hlavně to období, kdy dělal s Jiřím Schellingrem, protože tehdy v těch 70. letech dokázal vytvořit takový nějaký zvláštní systém, s kterým nemohl hnout ani bolševik, protože to byl humor, který byl trošku nenapadnutelný. Zároveň ten humor byl takový zvláštní, řekl bych podvraťácký, že se vždycky, vždycky, si tam člověk něco našel. Říká v rozhovoru pro Radio Impuls hudební kritik Josef Vlček. Byl to takový propracovaný, systém, se kterým neuměl ani bolševik hnout, Františku? No tak já jsem, zaprvé jsem švejkoval. Já jsem říkal krajskému tajemníkovi, soudru tajemníku, já i soudru Schillinger, jsme odaní věci socialismu a je naším velkým snem přispět k tomu, aby prostě u nás jako socialismus vítězil a ze všech sil se o to snažíme a, a neuzarděl jsem se, jo, a když Jeden dokonce mi řekl, co to tady žvaní, že ty nemáš ani spotky český. A tak to na mě nehraje. S některýma se dal mluvit, ale můžu vám říct jednu věc. Absurdní. Já jsem, já jsem se stal oblíbencem e, prostě Gusty Fučíkový. Z nepochopitelných důvodů. Možná, se, že jsem se jí i líbil. Já jsem neměl tak velkou prdel, jako mám dneska. A Gustaf Učíková si mě oblíbila a jednou pozvala si mě, já jsem pro ně hrál se Schillingrem a ona svolala ty soudružky lidické ženy. Byla tam taky prostě, byla tam i, teď si nevzpomenu, soudružka Jarošová. Říkala holky, pojďte, uděláme fanklub pana Čecha. Ale tak si říkám, představte si, jak by za tím husákem šla ta Gusta, říkal, nech nám ringa, Gustave, on za nic nemůže, ale hlavně, že bych byl švára s fučíkem. Rozumíte? Něco takového. No ale ne všude to fungovalo. Co takový Krnov, protože ve své poslední knížce vzpomínáte na Krnov a na zákazy a... a ano, ano, ta zloba byla strašná. Prostě největší problémy měli se Schillingrem právě v Krnově, ne? Tam, ano, ty nás zastavili na celý půl rok. To bylo velmi zlý tenkrát, jako být bez práce. To znamená, my když jsme nehráli, tak jsme neměli peníze. A všichni už jsme měli rodiny a děti, tak jsme to velmi těžce nesli. A to bylo tak, tak spupný udání od těch bab. Protože oni vyprodali neuvěřitelně sál, nabalili, nabalíkovali si peníze a pak na náš, například soudruh Čech, soudruh Ně, že někteří soudruzy milicionáři omdleli při vystoupení, no tak já jsem na ní měl hroznou pivku a tato teda potom ode mě schytala. Vy jste jí protože v té poslední knížce po... také píšete, ano, že jste rok co rok jí posílal. Pohledy. pohledy chcípni, babo, připrav se, šeli, už na tebe čeká, jen co budeš v robečku jí dostaneš, že druhou vozem. A to stalo se to takovou tradicí psaní Tě, těm dvěma ženským, ale já mám pocit, že jedna byla ve vleku, jedna byla jaksi dominantní, takže já i dneska, když jedu přes ten Krnov, tak mám špatný pocit. Jak dlouho jste to vydržel, že jste dvěma soudružkám do Krnova, které způsobili, že jste půl roku nesměli, nesměli hrát, takže jste jim posílal ty pohlednice rok co rok? No já to prostě ještě deset let po takzvané Něžné revoluci dostávali furt, no tak... <hým> To už jste byl tehdy poslancem, ne? Ano, ano, ano. A jako poslanec František Kringoček, ano, posílal dvěma soudružkám které Babo, byly... připrav se na smrt. Chilling už čeká. No, <laughs> si to zasloužil, ne. No ale proč se s tím pak skončil? Proč to nepíšete do dnes? No, Tak přestalo mě to bavit a říkal jsem si, už, už možná baba natáhla bačkoly. Třeba to píšu pozůstalým. Radio Impuls vysílá Václav Moravec. Připomínám, že hostem dnešních impulzů je František Ringo Čech. Vy jste nebyl pozván na březnovou inauguraci prezidenta Miloše Zemana. Byť váš vztah s Milošem Zemanem je možné označit za přátelský. Už jste si to vysvětlili, proč nedorazila ta pozvánka? Ano, já jsem, já jsem to pochopil, tak já jsem už už tam, já, to, a to nebylo jen pozvánka na inauguraci. Když byly ty volby, tak já jsem rychle jel, já jsem měl práci nějakou, Rychle jsem jel do toho, do toho hotelu, kde byl Miloš se svým štábem a oni mě nepustili ani k němu. Poslali mě pryč. A to já už jsem věděl, že se něco děje. Proto jste pronesl slova, to samozřejmě nebyl žádný byrokratický lapsus, oni se mě bojí, oni mě záměrně na inauguraci nepozvali. Já bych to možná trošku oslabil, to, to prohlášení. Ne, že by se mě báli, oni mě nepotřebují a nechtějí protože to je vždycky, ať už to byl Cezar nebo prostě Napoleon, vždycky nejbližší, nebo soudruh Lenin měl zakládající členy strany, který Stalin nenáviděl, protože měli na Lenina velký vliv. No tak já, já jsem prostě takový Milošův soudruh Suslov. Prostě a, a známe se tak dobře, že mu říkám pravdu a Miloš by jí měl slyšet. No a já mám pocit, že, že to je to je taková zvláštní tradice neříkat vládcům, použiju ten výraz, a prezidentům, jak to opravdu je. Jaké máte ale vysvětlení, protože se to prezidentům stane, že obklopí eh, ta jejich zeď a ta jejich hradba, což se asi stalo i Miloši Zemanovi, a že se k němu nedostane ta pravda? Tak on si to neuvědomí. Ty lidi jsou vlídný. Pilný, oni dělají první, poslední, oni by ho na VC nosili, kdyby chtěl, jo. Ale čili vznikne pocit, že, že je obklopen neskutečnou kvalitou a. My jsme spolu mluvili s chodou před pěti, před pěti dny. Miloš mi volal, přál mi k 70. nám. Já jsem říkal, Miloši, prosím tě, musíš mít správný informace. Já jsem tvůj Kissinger. Já ti řeknu pravdu, já chodím mezi lidma, ty, mi, ty nám nadávají nebo nás chválej. Řekni mi, Miloši, kam ti mám napsat, to, aby, to, necenzurovali, aby to čet. No tak, Milošek, pošli mi to doporučeně, to, to musím Taky jsem mu vyčet, že mě nemenoval ústavním soudcem. A vy byste chtěl dělat ústavního soudce? Tak já jsem něco, nějakou odměnu jsem čekal. Ministr kultury to mi opět uniklo. Já mám že oni se mě trochu boje. Já jsem udělal takový prohlášení, já mám velmi dobře kulturu připravenou. Jo? To není, nejsou jen takový keci. Já Prostě jsem na to připravený, ale jak se vyjadřuju, vždycky razantně, já trošku nadsazuju, používám umělecké příměry, tak myslím, že by mě tam nechtěli. Mají strach, že bych udělal příliš velký průvan. No. Čeho bychom se dočkali jako ministra kultury eh, Františka Ringo Čecha? A propo, vy jste asi jedním z mála, kdo nedostal trafiku. No, protože na vás se nedostal. Tak ústavní soud se mi unikl. <laughs> ale, ale já prostě jsem spokojený tak, jak to je. Já mám... Já bych se staral opravdu o kulturu. Já bych, já bych provedl to, co hodně lidí... O čem se mluví, nikdo to neudělal. Zeštíhlil ten ústav. Tam jako všude je přemíra byrokracie. Prostě zmenšit ty odjelení. Já bych zrušil ty, ty lotrovský grandy, granty. Granty. To ze je kterých pro... jsou pak grantové. A, ano. ano, ano, je to prostě, já bych osobně třeba, teď si nepomůžu, zrušil fond v, v kinematografie, klaus měl pravdu, ten normální profese filmařina. jaký pak grant máte vy tady v rádiu, nějaký grant, nebo mají ho zedníci, instalatéři, sochaři, jv, snažil bych se vytvořit přidal bych hudebníkům vážný hudby, přidal bych prostě hercům, baletákům, divadlům. Ty peníze tam jsou. Je to otázka přerozdělení. Koncatuje František Ringoček, 70-letý František Ringoček. Děkuji, že jste byl hostem Rádia Impulsa. Těším se příště na shledanou. Na shledanou při tom masakru. <laughs>